Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je pan Jiří Kobza, známý, velmi známý člověk, který u mě vystupuje pravidelně, takže ho nemá smysl dál představovat. Jiří, já tě tady vítám a přeji ti dobrý podvečer. Ano, dobrý večer tobě i posluchačům, zejména ve středních Čechách, nebo kdekoliv nás poslouchají. No, oni nás poslouchají různě, že? Ano. Jirko, prosím tebe, teďka by měly být parlamentní prázdniny, nebo neměly? Prosím tě, ono je to takový složitý, jo? Protože pořád do toho naskakujou nějaký mimořádný schůze, nějaký mimořádný výbory, plus nějaký aktivity diplomatický, takže je to takový rozfrncaný. Já jsem rád, že teďko prostě zítra vypnu telefon na 4 dny, prostě na 4 dny nebudu přijímat, vydávat, jo. Ale potom zase samozřejmě musím zpátky do akce. A navíc ještě za ten naprosto chaotický rok, který byl, tak mě tady zůstalo viset spousta takových jako obyčejných věcí, které potřebuju dořešit, jako já nevím, STKčko na 2 auta, jo, potřebuju prostě spravit křovinořez, jo, teďko manželka si přivodila nějaký úraz, takže to máme ještě o to komplikovanější. Samozřejmě jsou prázdniny, tak jsou tady děti obě, jo, takže je to takový veselý. Jo. A jako pokud si někdo představuje, že prostě jako senátní prázdniny, všichni jsou někde na Baleárách nebo v Karibiku, prostě na pláži a to, tak to se mě netýká. Jasný. Ale ty jsi říkal, že bude nějaká ta mimořádná schůze o České televizi. O čem se bude, ve čtvrtek. O čem se bude jednat? Příští čtvrtek? Ano. Tedy za týden. 11. Teda 11. Já předpokládám, že půjde hlavně o ty poplatky. Protože popravdě řečeno, jako za to, co Česká televize předvádí, já si myslím, že by ty poplatky měly sebrat, ne jim přizečovat. Ale už Skopeček, kdy to bylo předevčírem, v nějakým události komentáře nebo něčem takovým, přiznal, že v podstatě se jedná o další daň na zalepení státního rozpočtu. No právě, no, to mě to je celkem jasný, že oni to chtějí udělat i na ty poplatky, které nemají televizi, ale mají tablet a telefon chytrej, jo, to je další daně. Ale Vladimír, nezlob se na mě, ale to je jako kdyby jsme měli platit alimenty všem dámám, jenom proto, že, já bych to řekl slušně, že prostě jsme vybaveni na to, aby jsme mohli mít děti. Ano. To je to samý. No. A já to říkám trošičku jinak, že bychom měli platit všichni dálniční známku jenom proto, že máme auta, i když tam v životě nejedeme. No a kde jsou tady dálnice, prosím tě? No jistě dál nic. Ano. Jirko, ale zajímalo by mě, protože ty jsi člověk moudrej, zkušený, co jsi říkal na výsledky těch europarlamentních voleb? Já, abych se ti přiznal, tak já to považuji za ohromný debakl SPD a mě by zajímalo, mě zajímaly příčiny, jak to vidíš ty. Protože já, když jsem viděl ty krátce před těmi volbami ty preference, tak jsem si říkal, sakra, ono by to mohlo vypadat i na 3 europoslance a nakonec se tam dostal Ivan David s odřenýma ušima. No, jo. Popravdě řečeno, Vladimíre, dělali jsme pro něj, co jsme mohli, viď? No a já teda jsem dělal, co jsem mohl. A já bych tomu neříkal debakle, já bych tomu řekl, že to bylo veliký zklamání a hlavně selhání naše, protože jsme nedokázali našim voličům, kteří jsou euroskeptičtí a ze zásady k eurovolbám nechodí, tak jsme jim nedokázali vysvětlit, že prostě tenhle moloch se dá rozložit jenom zevnitř. Jo, a že proto, abychom mohli nějakým způsobem tam škodit, tak tam musíme být. Potřebujeme tam být. Jo. No a samozřejmě teďko dochází k naplnění většiny mých prognóz, kterých jsem říkal, včetně ustanovení nových 2 frakcí, ano, které budou víceméně se pohybovat, řekl bych, paralelně vedle sebe, ale z nějakých důvodů prostě nebudou společné. A tam byl taky, já nevím, Vladimíre, jestli jsi všimnul, když byla ta štvanice na mě kvůli tomu mému vyjádření o filozofické fakultě, který se mimochodem jako potvrzuje čím dál tím víc, tak
to bylo v době, kdy se uvažovalo právě o tom, jestli bych já neměl kandidovat do Europarlamentu. Ano. A já si čím dál tím víc myslím, že to byl ten důvod vlastně té štvanice jako takový, aby mě vyřadili ze soutěže. Protože si mohli spočítat, že kdybych do té kandidatury šel, tak jsem měl velmi reálnou šanci se tam dostat. Ale i když jsem jako tam nechtěl a nechci, řeknu ti proč. Já jsem před 14 dny byl na služební cestě v Norsku a v Tromse jsme měli diskuzi s místní univerzitou, kde studují i čeští studenti a studentky. A dal jsem se tam do řeči s jednou studentkou na téma našeho školství a vyjádřil jsem určitou nelibost nad tím, že se má zrušit výuka dějepisu a místo toho se má učit úloha historická úloha genderu v dějinách. A ta dáma mě začala přesvědčovat o tom, že prostě gender je důležitý a dějepis je špatný, protože ho napsal bílý muž. Na což jsem reagoval, že to skutečně napsal bílý muž, protože černý muž nenapsal vůbec nic. A že ten naší DNA, té šroubovici, vlastně jsou jenom dva pohlavní chromozomy, X a Y, víc jich prostě není. A buď to má člověk XX, anebo má XY. Ale víc jich prostě není, že furt jsou jenom dvě pohlaví. Tak mě začala přesvědčovat, že to všechno je jenom sociální konstrukt a že nemám pravdu a podobně. A já jsem se tak na ní díval, proč o tom mluvím takhle ze široka. A říkal jsem si, jako neumím si představit, že bych šel do těch eurovoleb a musel jsem se odstěhovat do Belgie a svoji 11-letou dceru poslat do místní školy, kde jí vymejou mozek prostě těma hovadinama. A vrátí se mi něco podobného, jako byla ta slečna domů. To jsem říkal, to ani náhodou, to ji radši pošlu tady do učení. A to je opravdu hrozný, to, co se stalo s těma mladejma. My jsme se tady o tom už bavili s jinými hosty, proč s panem Skalickým, proč ty mladí se takhle chovají, že to je na rozdíl od... Ale oni jsou opravdu zblblí. Tady ona popírá v podstatě základy biologie. Ano, já jsem mi potom řekl, že naštěstí tady je Darwin, podle jehož teorie takový jedinci, jako je ona, vymírají bez potomků. Jo. Ano. Je to, tak se urazilo. Ale tady zpátky k těm volbám, protože ty jsi první, s kterým si o tom bavím. Já jsem hned po těch volbách tady měl sice Radka Kotena, ale bavili jsme se kvůli něčemu jinému, to je z jeho účinkování v tom bezpečnostním výboru. Mě by zajímal tvůj názor na to, jakým způsobem se vedla kampaň a na to personální složení. Já ti to řeknu úplně na rovinu, já jsem to říkal i Tomiovi, když tady u nás byl. Teď ještě po těch volbách se mu musím taky zavolat, aby jsem přijel. Protože já jsem tvrdil jednu věc, že byla zásadní chyba, hned jak jsem se to dozvěděl, ještě než jsem o tom směl mluvit rádiu, že volebním lídrem do Europarlamentu bude pan Petr Mach. Já proti němu vůbec nic nemám. Ale já znám českého člověka. Beru to podle sebe. Selský rozum. Český člověk nemá rád zrádce. Český člověk nemá rád skokany. To znamená přelétavé, jednou je v téhle snadě, v druhé, třetí, čtvrté. Jednou se člověk může splést, nic proti to. Ale u pana Macha to bylo naprosto... Jako pan prezident třeba, že se spletl, jo? Ano, jako pan prezident se taky spletl, že jo. Ano, on na jednu stranu tvrdí, že on ve svých 22 letech se spletl z mladické nerozvážnosti. Ano. A na druhou stranu prosazuje nebo podporuje, aby se mohli volit do parlamentu děti v 16 letech, jo. Takže to je opravdu logické myšlení, jak stehno. Já ti rozumím, Vladimíre. Já jsem s tímhle tím popravdě řečeno měl taky problém to vysvětlovat našim lidem, protože vím, že SPD je čtvrtá strana, ve které pan Mach byl. Ano. Byl v ní velmi krátce, to si budem povídat. Ano. A ta reakce mnoha lidí na tou nominaci byla velmi váhavá, když to řeknu diplomaticky. Až rozpačitá. A myslím si, že
se opakoval takový ten precedens vlastně té volby prezidentské s Jardou Baštou, který já jsem měl velmi rád, protože jsem s ním sdílel kancelář a vedli jsme spoustu odborných diskuzí na téma Green Deal. A v určitém momentu prostě akademik, který má charisma jak starý jogurt, tak prostě jako si myslím, že to není dobrý nápad. Jo. Ale to byl můj soukromý názor, já jsem řadový člen, já do toho nemám co mluvit. No a samozřejmě ta kampaň, která se odvíjela od toho, kdy vlastně jednička byl pan Mach, dvojka byl Ivan David, trojka byla paní Majerová z Trikolory, že jo, čtyřka byl pan Urban ze SPD Praha, tak mě to přišlo takový prostě, já bych tam radši viděl prostě lidi ze SPD jako lídra, jako prostě lidi, kteří za sebou něco mají, jsou známí, mají charisma, jsou schopní diskutovat, takovej, já nevím, něco typu Jardy Foldiny třeba, jo. No, hodně to lidi říkají, proč tam nebyl Jarda Foldina v tom. Já jsem, když mi to ptali, a odpověděl jsem časa, na několik těch mailů jsem odpovídal, tak jsem říkal, musíte taky brát v potaz ve vší ústě k Jardovi Foldinovi, ale musíte brát v potaz schopnosti těch jedinců. Jo, já osobně jsem přesvědčený, že Jarda Foldina je výborný táborový řečník, ale nejsem přesvědčený o tom, a nic proti němu nemám, ale nejsem přesvědčený o tom, že by on dokázal dělat takovou tu mravenčí práci, jako dělá Ivan David. Perfektní. No, Ivan David je v tomhle tom opravdu, opravdu dobrý. Opravdu odvádí úžasnou práci. Zase na druhou stranu jeho problém je, že nějakým způsobem to nedokáže prodat, nebo prostě, že ten jeho projev, který je sarkastický, velmi precizní, velmi, velmi promyšlený a takový, tak v podstatě, ale už to není táborový řečník, jak říkáš. Ano, přesně tak, nemá, ano, není to táborový řečník. Jinak nic. Samozřejmě za tu dobu, co tam byl, tak Ivan David udělal neskutečný objem práce. Ano, já jsem nesmírný. A na to, že se vlastně pohyboval v zemědělském výboru, takže což bylo od té jeho medicíny poměrně vzdálené. A jako skutečně já si myslím, že si to plně zaslouží, že tam je znova. Já jsem mu poblahopřál, měl jsem ho tady už. Jsem velmi rád, že se tam dostal. No nicméně, teď se blíží komunální volby. Krajský, ne? Pardon, krajské volby a volby do třetiny senátu. Nicméně, Jirko, já jsem si přečetl minulý týden preference, i když jsou cinknutý, i když jsou všelijaký, ale tak nízké preference, jako měli tehdy, teda minulý týden, SPD už nemělo kolik let. Řadu let nemělo takhle nízké preference, to těsně nad 5%. Prosím tebe, ty jako zkušený politik, zkušený chlap, jak by si teď vedl tu kampaň do těch krajských a senátních voleb? No, takhle, já ti řeknu trošku z historie ze SPD. My jsme založili SPD v roce 15 v červnu a v roce 16 byly první krajské volby. A my jsme tak nějak se rozhodli, že do nich půjdeme, ne proto, že jsme si mysleli, že bychom je vyhráli, ale abychom se to naučili. Jo, jak se to dělá, protože jsme byli všichni začátečníci. A tak jsme si prostě tiskli letáčky na počítačích doma, roznášeli jsme to. Já jsem k tomu ještě kandidoval do Senátu v Mělníku. Já si to pamatuju. Kde mě nikdo neznal, nikdo mě tam v životě neviděl. Takže to bylo ode mě jako poměrně troufalá záležitost, ale říkal jsem prostě, musíme se to naučit. Jo. Dělal jsem besedy, kam mě přišli 4 lidi třeba, kteří se zájmem jako se mnou popovídali všechno. No a nakonec nám chybělo k těm 5% 134 hlasů. Jo, abychom se tam dostali, ale nějakých 5-6 tisíc hlasů nám zneplatnili v komisích. Ano, takže to je jedna věc, jak asi by se to mohlo odvíjet.
Druhá věc je, že samozřejmě do těch eurovoleb se promítlo takové to neštěstí prostě těch pidipartají, těch samozvaných mesiášů, kteří slibují zázraky hned a nemožné do 3 dnů a dokážou odsát poměrně značné procento voličů jako takových. Plus ti, kteří nešli volit, protože prostě do eurovoleb nechodějí volit. No a teďko, co se týče, tak momentálně se jedná o tom, že bych střední Čechy měl tu kandidátku vést já, kdy ta kampaň tím pádem, pokud ji budu moct ještě ovlivnit, tak by měla být vedena jako velmi pozitivně, protože já bydlím ve středních Čechách, že jo, ty to víš, na rozhraní Prahy východ, Prahy západ. A měla by být vedena z hlediska toho, co vlastně tento režim a předchozí vlády, jak krajské, tak celonárodní, prostě stačili zničit. Tady je zajímavá věc, dneska jsem se o tom bavil zrovna v jednom obchodě, že jak jsou střední Čechy teďko rozrytý, všechny silnice, všechno prostě, všechno najednou se opravuje. Jsem říkal, no samozřejmě, jako blíží se volby a tak je nutné nakontrahovat všechno, co se dá. Ano. Protože pak Bůh ví, co bude a pak už prostě ten krajíc nebude tučně namazaný, ale bude pouze okoralý. Jo? Ano. A oni to vědí. No, takže já si myslím, že my bychom měli k tomu přistupovat právě z toho směru, co ty lidi tady opravdu trápí. A to jsou věci, jako třeba daně z nemovitostí, které rostou. Jo? Ty bychom měli snížit ty koeficienty. Lékařská dostupnost. Já jsem vyrostl na vesnici, kam doktor dojížděl jednou za týden. Měl tam kancelář a jednou za týden prostě ty lidi s těma různýma neduhama tam za ním chodili. Teď, kdy je lékařská dostupnost naprosto zoufalá, si myslím, že to není zase tak úplně špatný systém, že by mohl aspoň něco vyřešit. To samý zubařská péče. Ta je příšerná. Ty znáš můj projekt Zuby pro chudý, kdy jsem se snažil prostě pro lidi, kteří žijou mimo systém, bezdomovci, kteří prostě přežívají ze dne na den, tak jsem se pro ně snažil získat takzvané klapačky. Jo, protože klapačky stojí 10 tisíc, těch bezdomovců v té době bylo nějakých 20 tisíc, tak jsem říkal, no tak ten stát jako nemůže za stolika bolet jim to pořídit. No a ministr Válek se mnou vášnivě hádal, že jsou to všechno státní pojištěnci, takže na to mají nárok, že to mají dostat. No ale jako obvykle neměl pravdu, protože tihle lidi tím, že žijou mimo systém a neplatí si zdravotní, tak on když přijde na nějaký úřad, že chce poukaz na klapačky, tak oni kouknou do počítače a řeknou, jo dobrý, ale tady dlužíš na zdravotním 300 tisíc, tak napřed zaplať a pak je dostaneš. Jo, což on samozřejmě nikdy nezaplatí, protože to nikdy nebude mít. No a to je z hlediska zdravotnictví. Teďko já mám školkou a školou povinný děti, takže dostupnost školek, aby bylo dost místa, jo, pro děti. Protože když mi v jedné školce řekli, že berou jenom předškoláky a Ukrajince, tak mě omejvali. Jo, když jsme skáněli prostě místo pro synka. Ano. Jo, to jsou věci prostě, aby byla podpora místních zemědělců tím, že se jim umožní prostě rozjet místní prodej, jo? Aby nebyli odkázaný zase na to, že budou dodávat prostě za nějaký příšerně nízký ceny do těch řetězců a ty zase prostě to budou prodávat a ne 4x tak draho. Jo? A takový záležitosti, je toho hodně, co by se dalo udělat, protože ty kraje a ty živnosti, ať už jsou to hospodští, zemědělci, prostě, tak ty jsou obíraný naprosto strašným způsobem. No a pak samozřejmě největší bolest je voda, že jo? Se vrátila zpátky. To znamená vyplatit Veolii, vytlačit z tohohle biznisu a ty peníze, který by tím pádem ty kraje a ty obce vydělali, tak je věnovat právě zase zpátky do těch obcí. I třeba tím, že budou sponzorovat místní hospodu, jo? Že třeba hospodský dostane k dispozici hospodu a nebude platit nájem, jo? Nebo něco takového, prostě, aby ty vesnice se mohly nadechnout a ty malé obce a prostě začít normálně fungovat. Dopravní obslužnost, no tak to je ve Středočeském kraji alfa omega, protože nějakých
150-200 tisíc lidí každý den dojíždí do práce do Prahy. Včetně mě teda. Jo. A samozřejmě teď, když já těch 40 kilometrů jedu hodinu a půl, no tak mám dost času přemýšlet, co by se s tím dalo dělat. Jo. Kdyby se postavili velký parkoviště, na který by navazovali nějaký rychlovlaky nebo aspoň tramvaje, nebo se protáhlo metro. Jo, prostě dalo by se, aby se těm lidem usnadnilo vůbec prostě žít, protože Hřib, který je radním pro dopravu, tak ten prohlásil, že chce vytlačit dopravu z Prahy. No ale jak jí se zásobovat, pro boha? Jo? A takový, takže těch témat, já jsem nad tím přemýšlel, těch témat je opravdu hodně a vidím je tady všude okolo sebe, jak bydlím. Tak já se tím tam teďka na jednu podstatnou věc. Já jsem dvě podstatné věci. Já jsem pozorně tu eurokampaň sledoval. Za prvé, řekl bych, že skokanem byli ti motoristé, pan Turek, on vůbec nedělal negativní kampaň. On na nikoho nenadával, na nikoho nepoukazoval. On lhal, on říkal, když mě zvolíte, já zruším zákaz Evropské unie, zákaz výroby spalovacích motorů. Mm. Lidi mu na to přišli, je to nesmysl, jeden poslanec nic neudělá. Ale nehledě na to, že Europarlament nemá legislativní iniciativu. Přesně tak, to je schvalovací, nemá. No. Ale všiml jsem si dále, že pětikolka nikdy neútočila sama na sebe. Ani Pekarová, která útočí na každého, tak nikdy nezaútočila na Piráty, na kohokoliv jiného. Vždycky drželi basu. A když jsem potom poslouchal ty projevy těch opozičních stran, SPD nevidíme je, já to říkám tak, jak to cítím, tak to bylo jenom kontroverzní nadávání a boj o hlasy, o elektoráty hlasů jiných stran. A lidem se to přestalo líbit, psali mi to hodně často. To samé opakování do nekonečna stejných témat. A přitom důležitá témata, velmi důležitá témata, jako je třeba ty spalovací motory, tak ty v podstatě nebyly nosnými. Další poslední věc, a to by mě zajímal tvůj názor. Paní Konečná z KSČM, já ji nemusím, ale protože se snažím být objektivní, tak musím přiznat, že ona byla v té kampani dominantní. Ona byla nejlepší. Proč to dokázala paní Konečná a nedokázalo něco podobného SPD? Proč se pořád jenom vymezovali proti ANO, proti každému? Proč neměli pozitivní kampaň? Je potřeba udělat to, o to se budeme snažit, to tam budeme prosazovat. To je moje otázka. Já vím, že toho těch témat je víc, ale mě to hrozně mrzí, protože já jsem příznivec SPD, mají nejlepší volební program a ten neúspěch mě hodně mrzí. Já se musím přiznat, že jako řadový člen opravdu jsem neměl šanci do toho nějak výrazně vstoupit. Ano. To není výmluva, to je konstatování okolností a faktů. Ano. Co se týče vyjádření pana Turka, tak to, jak jsi říkal, prostě bylo, sice hezky to vypadalo na billboardech, ale skutek utek. Já doufám, že ti, co to volili, takže to už začínají chápat. A abych teďko odbočil, já teď se mi podařilo dát dohromady vysoce odbornou skupinu, složenou ze svých bývalých spolužáků a kolegů, geologů a lidí, kteří jsou s nimi nějak na stejné vlně. A začínáme rozpracovávat Green Deal jako takové, jako odborně. Aby se postavila prostě odborná analýza tomu, jak ten Green Deal je od začátku dokonce vylhanej, aktivistický, je zaměřený jenom prostě na zničení našeho průmyslu, naší soběstačnosti. A co se týče těch argumentů o změnách klimatu, tak to prostě to je úplně mimo realitu, to, co nám tady prezentujou. A
Já jsem si právě vybral ty své spolužáky z toho důvodu, že většinou jsou to penzisti, tudíž ten režim na ně nedosáhne. A oni můžou si dovolit tu úžasnou věc, říkat pravdu a říkat, jak to vidějí. Takže to jenom, abys věděl, jak na jedné straně máme teda pana Turka, který vlastně prohlašuje věci, které jsou mimo realitu, mimo jeho dosah, mimo jeho možnosti. Ale proč by to nenasliboval, že ho slibem neurazíš? Ano. A na druhé straně prostě jsou lidi, odborníci, vědci, kteří prostě to vidí velmi realisticky a kteří říkají, hele, to je celý prostě jinak, celý je to špatně. Jo? A ta negativistická kampaň, já s tebou naprosto souhlasím, víš, já jsem bývalý diplomat, jsem bývalý obchodník a vím, že ty kampaně prostě musí být vedený na té bázi, abych to řekl, win-win. To znamená, je to soutěž, která je o tom, kdo je lepší, kdo nabídne lepší program, ale jako plivat po těch ostatních, to už mi potom přijde trošku za čarou, stejně jako asi těch 100 aktivistů nebo umělých inteligencí, kteří po mně plivou pravidelně na sociálních sítích. Jo? Když jsem napsal, že ta miliarda na granáty pro Ukrajinu, že mi to přijde jako arrogantní vůči našim důchodcům, kterým sebrali polovičku valorizací. A tak se do mě pustili, tak jsem jim říkal, tady jste takový hrdinové, tak šup doma skáču a ukažte to, jako to umíte. No. No, a okamžitě se volal, no vy byste posílali lidi do války a takový, ale přitom oni tam posílají ty Ukrajince naprosto bez mrknutí oka. Takže já si myslím, že ta kampaň musí být pozitivní, musí být vedena s nadhledem, musí být vedena tak, aby ten člověk, kterýho se to týká a který bude potom říkat, no jo, tohle jste mi naslibovali a kde to je, tak aby měl potom možnost se skutečně dopátrat toho, že jako v tom směru se něco udělalo. Proto já jsem zastáncem většinového systému, jo? Protože si říkám, dobře, když někdo vyhraje volby, tak ať vítěz bere všechno, ale má taky veškerou zodpovědnost. Ne, že se bude vymlouvat na koaliční partnery. Jo. Já jsem tím nechtěl říct, že by se nemělo poukazovat ani v těch krajských a senátních volbách na to, co dělá tato strašlivá vláda špatně. Naopak, tam je to potřeba říkat. Ale já jsem právě myslel, aby se neútočilo na opoziční v ostatní strany. Protože to akorát ty lidi naštve. Nepřitáhne to žádné další voliče. Naopak, spoustu voličů SPD to naštve natolik, že řeknou, já je volit nebudu. Vladimíre, já si myslím, že prostě ta pozitivní kampaň se vymezí proti skutkům této vlády už sama o sobě, jako ze své podstaty. Ano. Jo, takže i z toho důvodu je zbytečné ztrácet čas prostě nějakým vymezováním a naskakováním na nějaký provokace, že o mě někdo napíše nebo řekne to a to a já budu ztrácet čas tím, že s ním budu polemizovat. Ne, já jsem o tom nemluvil, já jsem mluvil o jiné věci. Pojmenovat jasně problém a jasně říct, tak, školství, ministr Beck, ten za to může, ten by měl mít odpovědnost a přitom on je v Senátu, nechodí tam, ale celá léta bere plný plat. Další věc. Stanjura nebo Rakušan, jo, dozimetr, 5 mrtvých, Kampelička, mlžení. Pojmenovat problémy u této vlády a říct, ten za to může. No, ten. Ale to už jsou, prosím tě, témata na sněmovní volby. Tohle platí i v těch krajích. Ta další téma, teďka se tady vymyslel nějaký pirát, nebo kdo to, já nevím, jestli to vymyslela Pekarová, nebo nějaký jiný myslitel veliký, že by se mělo odrbat, už se odrbává všechno od důchodcí, do chudců jsme hovořili, odrbávají se matky s dětmi, přídavky se budou, ty dávky sociální se budou sjednocovat, aby se odrbali lidi. Teď chtějí odrbat obce, protože tam je 497 miliard korun,
které ty obce mají na svých účtech a ono jim to hrozně moc vadí, tomu nervu. O tom, to je téma na krajské volby. Protože dobře hospodařící obec si nechává rezervu. No, kterou jí potom stát a sebere. A oni jim to chtějí sebrat. Přesně tak. To je téma. A jasně tak rozpočtové určení daní, jako je alfa omega. No, ano, přesně tak. Bude velká bitva. Takže já si myslím, že takhle by se měla dělat ta... Já nejsem žádný marketer nebo to, ale já to beru podle toho, co jsem viděl v těch sněmovních volbách. A přesně tohle to totiž dělala ta konečná. Mm. Já ji nemusím, ale mě se, když jsem to sledoval, tak mě se ta ženská v té retorice líbila. Já za to říkám, není to moje šále kávy. Já se snažím být objektivní. To je jedno téma. A druhý téma. Velmi zajímavý, Jirko. Jak bude, já vím, že jsi řadovej člen, nerozhoduješ o tom, ale jak bude postupovat SPD s eventuálními spolupracovníky a koaličními partnery? Já si myslím, že je čas, nejvyšší čas už do těch krajských voleb, a je málo času, udělat nějakou širší koalici, samozřejmě nikoliv se stranami, které jsou pofiderní, kde jsou pofiderní lidé, od toho má SPD odborníky, ale udělat to, co udělali s pětikolka v 21. roce, udělat už teďka v krajských volbách, aby se ty pětikolce ukázalo, co je čeká i přes tu korespondenční volbu v 25. roce. Jak na tohle to bude reagovat SPD? Prosím tě, tak můžu ti říct, že ta jednání už se vedou se stranama, které jsou tak nějak z našeho politického spektra. Zatím nevím, že by něco bylo už jako dokonale upečeno, protože pořád ještě do 16. tuším je čas na ty kandidátky, ale jako samozřejmě počítáme s tím. Jo, počítáme s tím. To je dobře, to je potřeba. To je potřeba. A další věc, která mě ještě... My jsme o tom hovořili mockrát s Tomiem a s dalšími. A celá léta zpátky. A Tomio vždycky říkal, vždyť my nabízíme každému spolupráci, ať se včlení do naší SPD. Já to považuji za chybu. Já, kdybych byl členem nějaké politické strany z přesvědčení a chtěl bych spolupracovat s SPD, tak bych to svý přesvědčení z té politické strany nechtěl ztratit. Tak je to spíš koalice a nebo nevčleňování. Tady si myslím, že byla další chyba. Tak to byla ještě do minulých voleb vlastně taková ta politika, že zajíci se počítají až po honu a o koalicích se mluví až po volbách, až je jasné, kdo kolik získal. Tam samozřejmě pan doktor Rychetský společně se svými kolegy z pěti koalice a ze sociální demokracie jim vysvětlil, jak je to doopravdy. A takže tím pádem jako to, takovou tu volební základní mapu dokonale překreslilo. No a my teďko samozřejmě budeme muset jednat, chceme jednat s těmi ostatníma stranama. Tam samozřejmě pořád platí, že na každou dohodu musí být nejmín dva. A jsou prostě lidi, se kterými ta dohoda jako je velmi těžká, protože jejich vlastní ambice dokážou zaslepit, takže jako nechápou pozici, kterou mají. To znám, ano, to je pravda. Ale je potom za spousta dalších menších stran, kteří ty jejich vůdci jsou velmi střísní. Já jsem včera tady hovořil s panem Reichlem, a ten už nějaké jednání vedl a byl velmi vstřícný. Jo, já o tom vím. Tak, Jirko, ale nebyl jsem u toho. Je mi to jasný, já právě. No. To je taky další otázka, jenom, že to nemůžeš rozhodovat ty, proč ty takhle. Já už jsem to říkal několikrát, že po Tomiovi Okamurovi si nejznámější člověk ty, Foldyna a Koten. Vy jste viditelní
vás každý zná, proč nejsi aspoň v tom širším vedení strany, naprosto nechápu. Ale říkám, nejsem členem, je mi do toho nic. Jenom se divím. Takže no, tak tomu nemám co říct. Přesně tak. A to jsem jenom poznamenal. No. Další otázka, Jirko, velmi podstatná. Předpokládejme, že když budeš lídr Středočeského kraje do krajských voleb a budeš zvolen, jak skloubíš práci ve sněmovně, ve výborech a na kraji? No, k tomu je zapotřebí říct, že většina poslanců jsou současně i komunální politici. To znamená, buď to jsou na krajích, anebo jsou v zastupitelstvech. Hmm. Já si nemyslím, že by mě zvolili na primátora nebo na hejtmana krajského. Takže v případě úspěchu bych zřejmě skončil jako radní pro něco. A to myslím, že s tou poslaneckou prací, že by se dalo skloubit. Výhoda taky je, že vlastně Středočeský kraj není zas tak daleko od poslanecké sněmovny. No tak je na Smíchově. No. Takže jako není to nic neobvyklého, nic, jako co by se tady ještě nedělo. Ano, to je, já vím. Samozřejmě u nás doma to asi neuvidějí rádi. No, no přesně, taky, no, když máš malé děti, neuvidějí to rádi. Takže to byly tyhle ty. Teďka bych se vrátil zpátky k té evropské politice, protože ty jsi byl v té Evropské radě, jestli se nemýlím. Ano. To bylo ještě za Babiše, který jakž takž dodržoval demokratické principy, na rozdíl od této vlády, která na ně úplně kašle zvysoka. A co říkáš na ten vývoj po těch volbách? Já mám takový neblahý dojem, že se nám frakce ID rozpadá a zanikne. Nevidíš to tak? Já jsem tohle prognozoval vlastně už tady u mě si to říkal. Na podzim. Ano, tady že předpokládám vznik nových frakcí a přerozdělení moci vlastně v Europarlamentu, což se naplňuje. A je to způsobené i s tím, že nejenom tam přišly nové strany, noví poslanci, ale je to také způsobené tím, jak vlastně ta konzervativní, mi to řekl, strana politického spektra po celé Evropě nabírá na síle. Protože čím dál tím víc lidí začíná chápat, že ti levičáci to prostě vedou špatně. A myslím si, že to je dobře. Jo, ID v podstatě se rozpadá, stejně jako se rozpadají jiný frakce nebo se otřásají, protože odešlo z ALDE, EPP, taky přišlo nějaké členy. No a teďko uvidíme, co bude, protože těch partají, které jsou na naší straně a které třeba mají nějaké výhrady, i třeba faktické k tomu, proč nechtějí spolupracovat s velkýma stranama, to znamená, když to řeknu jinak, zájmy francouzských farmářů jsou úplně jiné než zájmy českých farmářů. A to zrovna tak platí třeba pro holandské farmáře. Takže tady je otázka, že se budou ty parciální zájmy štěpit i podle toho. Druhá věc je v tom, že vlastně střední a východní Evropa je zbytek toho, co zbylo z evropského způsobu života. Ano. To, co se děje na západě, a do toho západu počítám i bývalé západní Německo, tak to už prostě s Evropou má velmi málo společného. Jo? Ano. A takže pokud vznikne frakce, která bude při sobě držet strany této bývalé, nebo konzervativní strany této bývalé západní Evropy, a vznikne frakce, která bude držet konzervativní strany střední a východní Evropy, a každá bude hájit zájmy svých lidí, zájmy svých farmářů, bude se starat o svoji migrační politiku, zahraniční politiku, fiskál samozřejmě, tak já si myslím, že to bude jenom dobře. Mě teda zarazilo, to je moje další otázka, že Viktor Orbán uvažuje o tom vstupu své Fidesz
do té nové frakce, která by měla tam vzniknout, ta pravicová. Ale Patrioti pro Evropu. Patrioti pro Evropu. Ale Smer Roberta Fica ne. Ten by chtěli zpátky k socialistům. Odkud ho vyhodili? To je podle mého názoru podivné. Aspoň tak to psal náš mainstream. No tak, co píše náš mainstream, to je kapitala sama o sobě. Ale já si myslím, že tady je spousta dalších stran, nejen třeba polský PIS, ale taky Polská konfederace, že jo, bulharský Vozrožděně, potom samozřejmě Fides, ale taky Mihazonok, Maďarska. Ano, jo. To je opozice. Takže tam jako je to docela zajímavý. Já, jak jsem měl možnost Viktora Orbána poznat i osobně, tak on je pragmatik. Naprosto čitelný, jasný pragmatik. A to, co dělá, má smysl a má význam pro Maďarsko samozřejmě. Jo? Ale on je současně takový pragmatik, který nejde, abych to řekl, na úkor někoho jiného. On prostě stejně jako Fico říká, Slováci budou dělat slovenskou politiku, no tak Viktor Orbán dělá maďarskou politiku. Samozřejmě to je trnem v oku, proto vlastně proti němu byl teď nasazen a velkoryse financován bývalý manžel, bývalé ministryně spravedlnosti Vargové. A o penězích, které stojí za ním, se můžeme jenom dohadovat, odkud asi pochází. Ale přesto všechno obě dvě ty frakce, které se rýsují, tak budou konzervativní. A pak je otázka další, jestli pakliže Smer by vstoupil k evropským socialistům nebo prostě k podobné straně, jakým způsobem budou hlasovat jeho poslanci. Proč to říkám? Podívej se, jakým způsobem hlasujou a hlasovali poslanci ANO v minulým volebním období. Přesně v rozporu, jo, s tím, co říkal jejich předseda. A podívej se, co tam dělala paní Jourová, kterou tam dostal. Jo? Ano. Takže teď je zajímavá jiná věc, Vladimíre. Macron rozpustil parlament, mají na krku volby, které vyhrálo Rassemble National, ale teďko čeká se druhý kolo, kdy vlastně všichni mobilizují právě proti Le Penové. Ano. Ale nicméně, ať už to dopadne jakkoliv, tak to vypadá, že prostě vládu nesestaví hned tak. To znamená, že vlastně těmito volbami, nevolbami, si Macron prodlužuje v období, kdy v podstatě vládne absolutisticky. Jo, on si vládne bez kontroly, nemá žádný parlament, který by ho kontroloval. Nic, jo, cokoliv by na něj někdo podat žalobu a takový, tak to všechno běží dlouhodobě. Jo? Takže to je jedna věc. A pak je otázka jeho přístup k tomu, co se děje na Ukrajině. Jo? A do toho samozřejmě budou vstupovat volby v Británii, které také budou mít svůj vliv. Vypadá to, že konzervativci dostanou na frak a lejbristé, včetně Nigela Farage, vyhrajou. Takže to je taky otázka, kterým směrem potom se vrtne Británie. No, uvidíme, jaký bude vývoj v Německu, protože východní Německo se čím dál tím víc vzdaluje tomu západnímu, protože aspoň pokud já mám kontakty v Sasku a v Durinsku, tak tam ty názory se hodně liší od toho, co se děje na západě. Dokonce jsem zaslechl, nebo respektive došlo mi to mailem, že jsou tam, už začaly se ozývat hlasy, že by se znova mělo východní Německo, bývalý NDR, znova odtrhnout, protože za celá ta léta záměrně nezasahují lidi ve východním Německu té životní úrovni jako v západním. Tak nám také Havel sliboval něco úplně jiného, než to, co na nás uplet potom, že jo? Ano. Ale tady ještě jedna věc, Vladimíre, o které jsme zatím nemluvili, a to je to, že před měsícem premiér Vučić srbský prohlásil, že čeká velkou válku během 3-4 měsíců. Teď jsem to chtěl. Do toho přišlo oznámení Viktora Orbána, že se dohodl se Stoltenbergem, že Maďarsko se neúčastní
nezúčastní tažení do Ruska nebo proti Rusku. V Německu začali vydávat brožury, co mají lidi dělat za války. Ano. Jak si mají dělat zásoby a podobně. Hele, jsem sám, kdo si připadá, že se zbláznil? Zbláznil. Zbláznil a já ti řeknu, co já jsem si vydedukoval, proč to ten Vučiš říkal. Jinak mezi námi... To já vím, Vladimíre. Jistý nejmenovaný kolega, který má kontakty až do jeho kanceláře, tak tam zavolal, řekl, co blbnete. A oni říkali, víte, my vyjednáváme na obou stranách a prostě tento názor, který jsme prezentovali, tak je výsledek těchto jednání. Hmm. A hlavně budou prezidentské volby. A pokud chtějí Spojené státy něco vyprovokovat, tak to musí udělat dřív, než bude pravděpodobně, pokud nebude na něj spáchán atentát, anebo zase nezmanipulují volby, tak pravděpodobně vyhraje Trump, protože Biden, já to viděl, ten je úplně trapnej. To byl mazec, viď? No, to mi povídej. Ten člověk by měl být... Prezidentské volby, to je jeden časový limit. Druhý časový limit je samozřejmě známé počasí na Ukrajině. Ano, ano, ano. No a třetí časový limit, já vidím olympiádu v Paříži. S tou olympiádou v Paříži já mám problém, protože já se jí obávám z jednoho prostého důvodu. Ti muslimové už prohlásili, že si budou dělat všechno pro to, aby jí ve Francii, teda aby jí podporou mají po celé Evropě, aby jí znepříjemnili těm olympionikům život, tak tam třeba měli probíhat nějaké plavecké dálkové plavání ve Séně. Oni řekli, že jim tam nakálej do ty Sény tak, že tam nikdo nebude chtít jít. Já jsem minulý týden čet rozbory a opravdu oni tam tak nakáleli, že to je plný fekálních bakterií. Jo, takže já z toho mám z té olympiády strach. No, to je ale jako parciální záležitost, protože v podstatě tak, jak to vidím já, jak vlastně naše média buší do války na Ukrajině, ale úplně pomíjí to, co se děje na západě z hlediska právě islámského terorismu, kolik je tam útoků nožem, kolik je tam prostě útoků na ulici, jak roste násilná kriminalita a podobně. To je ticho po pěšině. No a teď je samozřejmě otázka, když se podíváš už teď, já jsem byl v Paříži naposledy, je to asi 3 roky, a už tenkrát mě říkali, že jako chodit se projít po setmění není úplně dobrý nápad. A teď je otázka prostě, co bude dál, protože tam se může potkat jako spousta zájmů, spousta, abych tak řekl, společných nepřátel a dá se čekat, ale já ti to řeknu na rovinu, já bych do té Paříže nejel. Já už taky ne, já tam byl naposledy v roce 2014, ještě před tou migrační vlnou a už tehdy, když jsme jeli metrem, to jsme jeli tím novým, tam je aspoň tehdy tam byly dva vagóny, jedny starý, který se otevírali klikou ještě dveře a potom tam byly ty moderní, které byly propojený komplet a my jsme se zdrželi u Eiffelky a jeli jsme do Montmartru, na kraj Montmartru, kde jsme měli hotel. Tak okolo 10. hodiny, bylo to o Velikonocích, a měl jsem velmi špatný pocit, protože v tom celém 4 vagony propojené, že tam vidíš, tak my jsme tam byli okolo 10. hodiny večer v roce 2014 jediní 2 Běloši. Neměl jsem dobrý pocit, Soňa taky ne. Už to tehdy. To rozumím. Jo, takže tam se něco může zvrtnout, ano. Ale ono navíc ještě další věc. Podívej se, jak si ty korporace BlackRock a Vanguard, nebo jak se to jmenuje všechno, jak najednou skupujou jako vsteklí nemovitosti a firmy a všechno na Ukrajině. Proč najednou tak rychle? Oni to dělali teda pořád, ale teďka to úplně vystupňovali. No, proč? Protože čekají, už se tady hovoří jasně o mírových jednáních, jo, to je, tak oni si chtějí zabezpečit, aby se těch 1,5 bilionu dolarů, který zaplatili za ty pozemky a za ty nerostné bohatství. Co jsou teďko v ruských rukách?
Co jsou ta, no ano, tak by o to nepřišli. Já to taky říkám, že to je vlastně válka o americké investice na Ukrajině. Ano, ano. Až do posledního Ukrajince. No, bohužel. Hele, co říkáš na to, že já tvrdím jednu věc, že každý, kdo podporuje dodávky zbraní a zbraňových systémů na Ukrajinu, tak páchá nebo přispívá ke genocidě ukrajinského národa. Vladimíre, já tě ubezpečuju, že ta krev je stejně červená na obou stranách té fronty. Ano, je. Jo. A ty víš, že já jsem si válkou prošel, že mám zkušenosti, které bych radši neměl, ale možná, že je mám právě proto, abych je teď se snažil nějakým způsobem předat dál. Protože jako nedivím se Ukrajincům, že se jako skrývají všude možně po světě. Já taky ne. Protože jít umřít za americké investice se mi taky nechtělo. Ano, ano. Mně taky ne. Mně taky ne. Tak já se jim vůbec nedivím. Ale čemu se divím? Těm fanatikům ukrajinským, kteří jsou u nás zalezlí po teplíčku, ale provokují s ukrajinskými vlajkami sláva Ukrajině a já nevím, co ještě. Kdybych byl takový fanatik, vlastenec, tak půjdu bojovat. A jestliže tam nechci... Já se obávám, že to nejsou Ukrajinci. To je taky možný. Že to jsou aktivisti, prostě komparzisti. Ano, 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 ano. To je možný. To je možný, protože já jsem viděl videa, jak nahánějí ty verbíři ty Ukrajince, je to něco strašného, oni se skrývají v lesích, ve sklepích. No, je to jak 30-letá válka. Ty verbíři, je to hrozný. A přitom, kdo řekne o tom, že chce mírový jednání, tak okamžitě i na mě útočej, že jsem bolševik. Mně říkají, že jsem komunista. To je výsměch, že jo? Já se tomu směju. To mě taky střídavě říká, že jsem fašista, nacista, komunista a ruský dezolát a takovýhle, že já už bych mohl udělat slovník z toho, co jsem všechno tady se o sobě dočetl. Jo. Ale fakt je, že většinou jsou to lidi, kteří jsou to anonymní identity, aktivisti, trolové, umělá inteligence, která to prostě chrlí. To poznáš podle toho, že on nemá argumenty, aby diskutoval k tématu, ale prostě útočí osobně, útočí vulgárně, že jo, napíše mě, že se diví, že jsem mohl udělat dvě vysoké školy a v rozvětý větě udělá tři hrubky, jo. Takže to je jako docela humorný občas. No, jsou to, ale v podstatě tady čím dál tím líc lidí. Mě třeba potěšil Michal David, který je samozřejmě okamžitě dezolát pro ruský šváb, já nevím, co ještě, který řekl, že on je pro mír a proti každému zabíjení na každé straně, takže je i proti dodávkám zbraní na Ukrajinu, protože přinášejí smrt na obou stranách. Ano, já nevím, jak Petr Fiala teda může spát s vědomím, že prostě granáty, které on schání a Petr Pavel schání po celé Evropě od různých překupníků za šílený peníze, potom zabíjejí na té Ukrajině civilisty, vojáky, a děti. Je tam víc mrtvejch. No a samozřejmě to jsem řekl taky do televize, to byl paradox, protože potom přestal fungovat mikrofon a kamera. A řekl jsem, že to bylo v souvislosti s návštěvou prezidenta Pellegriniho u nás. A tak jsem řekl, že doufám, že páni prezidenti se dohodnou, že se zasadí o to, aby byl dodržován zákaz používání kazetové munice na Ukrajině a že doufám, že ti, kteří nařídili a provedli ten útok řízenou střelou na tu pláž v Sevastopolu, která tam pobyla ty děti, které se tam koupali, takže budou po zásluze postaveni před soud a přísně potrestáni. No a pak přestala fungovat kamera, ale byl to přímý vstup. Ano, ano, ano. Oni jsou úplně směšní, opravdu úplně směšní. No to není směšný, prosím tě, jako když umírají děti, tak to není směšný. Ne, směšný to, že přestala fungovat ta kamera, jsou směšné argumenty, že jsou úplně pitomí, jo, takhle to myslím. To, že umírají děti, je tragédie, to je celkem jasný. Jirko, ale co bych chtěl ještě poslední otázku.
co se týče této věci. Co říkáš na to, že už začal hovořit i Zelenský o nutnosti jednat o míru? No, tam prostě tě byl, kdy předevčírem, tam byl Orbán, ano, u něj, a ten řekl, že vyzval Zelenského, aby pomohl prostě dosáhnout příměří. Ano, aspoň příměří. Dočasného příměří, ano, ale ať se přestane zabíjet a začne se jednat. Ano, to je, což je v podstatě, ty znáš jako moje stanovisko už dávno, ano, to je věc, kterou já říkám už snad roka půl, jo. Že první se musí zastavit zabíjení, pak se může jednat a pak se může obchodovat, co, kdo, jak, vody do kdy, je to tvoje, vody do kdy, je to moje. Ale prostě teď na téhle linii, kde jste, zastavit to příměří prostě. A samozřejmě je tady reálné riziko, že obě strany toho využijou pro přeskupení a dozbrojení, což lidem jako Petr Pavel by obzvláště se líbilo, že by měli čas poslat tam dalších pár 100 000 granátů, ale v momentě, kdy prostě to příměří nějakou dobu bude fungovat, tak politicky zahájení bojů bude už velmi obtížné. Tak máme první hodinu vysílání pryč, Jirko, děkuju. Vážení posluchači, vy můžete už teďka na pana Kobzu psát SMSky s dotazy, připomínkami na cokoliv, na telefon 731 720 756. No a my, Jirko, ve 8:45 se zase uslyšíme a budeme pokračovat povídání, ano? Dobře, tak jo, tak si dáme. Dáme si 4 hodinku. A budeme pokračovat. Tak, tak. A máme po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Jsem na příjmu. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Takže já tady mám jednu otázku ještě ze studia. Já jsem se dočetl, že bývalý afghánský diplomat, který utek před Talibánem do Spojených států, nyní pracuje v OSN, tak dal rozhovor pro americký list, teď nevím jaký, a tam říkal, že útoky nožem Afgánců v Evropě nabírají na intenzitě a dá se čekat, že budou přibývat. A já se ptám, proč, a on říkal, že to je tím, že z toho Afghánistánu utíkají lidi, kteří mají povolení od Talibánu. To znamená, že ten Talibán sem posílá svý vyškolený lidi a ti mají útočit noži. Například ve Velké Británii jsou zakázány nosit nože s čepelí delší než 6 cm. Teďka chtějí zakázat úplně všechny nože. A jak je možné, že i tam v té Británii útočí ti imigranti mačetami? Jo. Máme se obávat toho, až tady začne platit ten migrační pakt, který podvodně podepsal Rakušan bez informace vládě a sám o sobě, tak který by měl platit teda až v roce 25. Máme se tady obávat něčeho podobného? Tak, když vrcholila syrská krize, syrská občanská válka a vložili se do toho Rusové a najednou ty jejich rakety začaly zasahovat. Nebylo to jak Američani, kteří bombardovali poušť, nebo když bombardovali nějaký kemp, tak ten byl prázdný, tam nebyla ani noha. To vím. Náhodička, že? Ano. A v ten moment Abu Bakr al-Baghdadi vydal nařízení, přeneste boj na území nevěřících a vyslal s tou vlnou migrace Wirtschaftsfonds, že jo, paní Merklové, tak aby jeho bojovníci prostě infiltrovali Evropu, dostali se do Evropy, tady se usídlili, získali důvěru, získali povědomost o terénu, o možnostech a tak dále a prostě čekali, aby vytvořili spící buň. No a to byla Sýrie, které se samozřejmě účastnili také bojovníci z různých dalších zemí. A to, že tady dochází útokům Afgánců, a když jsem žil v Iránu, tak v Iránu bylo v té době zhruba 4 miliony afgánských uprchlíků ze všech předchozích válek. Ještě předtím, než tam letěli Američani. A tito Afgánci, kromě toho, že tam dělali pomocné nebo fyzicky náročné práce, tak z této komunity také pocházely ty nejkrutější kriminální činy.
ať už sexuálně orientovaný, majetkově orientovaný. A vlastně to byl důvod toho, proč Iránci zavřeli hranice po té americké invazi vlastně do Afghánistánu. Protože řekli tak a dost, my víc jak 4 miliony jich nezvládneme, protože jinak nám to tady rozvrátí úplně. Mm-hmm. A je tedy ten názor opodstatněný, protože to je taková fatva nebo taková instrukce, která je nadnárodní, nadstátní, jo? Kdy vlastně dává moc těm jednotlivým bojovníkům jako prohlásit sám sebe za bojovníka džihádu a něco vymyslet a provést to. Jo? Samozřejmě tam, kde jsou čtvrti ve městech, jako je Molenbeek v Bruselu a podobně, kde jsou ty no-go zóny, tak tam má šanci, že provede útok a zmizí a nikdo ho nenajde. Jo. Druhá věc je, že rád bych viděl muslima, který by od svých dveří vyhnal zkrvaveného džihadistu, který mu tam zabuší a řekne, bratře, potřebuji ošetřit, potřebuji pomoc a když mě nepomůžeš, tak ti vyvraždíme rodinu. Jo? A já konec konců znáš dobře ten můj slavný článek vlastně o politickém islámu, jaké má nástroje. Ano, vím. Tak jeden z těch nástrojů je násilí. Jo, když už potom jsou dostatečně silní k tomu, aby měli politickou váhu, politický vliv, 13% ve Francii, nějakých 8-9% v Německu, to už je síla, se kterou musí místní politici počítat. A ti rozhodují, kdo bude, nebude kancléřem nebo prezidentem, tak samozřejmě potom už můžou se obrátit zase na proroka Mohameda s tím, že prorok Mohamed řekl, zasej strach do srdcí nevěřících. Hmm. Takže tím násilím oni začínají zasívat strach do srdcí nevěřících. A konec konců každý z nás, kdo někdy cestoval letadlem, tak to zažívá na každém letišti, které musí projít. Mně to povídej. Jo, to je důsledek tady toho nařízení. A já si říkám, ano, těchto lidí se musíme bát. A proto je sem nesmíme pouštět, proto jim nesmíme dávat žádné benefity, nic, protože můj názor je všeobecně známý, že islám patří za Bospor. Jirko, myslíš si, že nový parlament evropský může něco s tím migračním paktem udělat, když převahu tam stejně mají ty progresivci a Ursula bude zřejmě, nebo už já nevím, jestli už je, nebo bude zřejmě zvolená znova, tak já mám obavy, že právě proto, že sílí ty pronárodní strany po celé Evropě, no, takže oni budou dělat všechno pro to, aby teď ještě, když ještě mají tu moc ty 4 roky, nebo 5 let, tak aby nás totálně zničili, budou přitvrzovat, ty šrouby budou přitahovat. Neobáváš se toho já, jo? Já se obávám našich politiků, kteří pod příslibem prostě určitého procenta hlasů, protože muslimské komunity volí velmi disciplinovaně, jak předvedl Erdogan v Německu. Ano. Když potřeboval nějaké peníze, že jo, tak se vypravil do Německa, němečtí Turci, což byl paradox, většinou volili pro něj, když nežijou v Turecku. Jo? A současně připomněl kancelářce Merkelové, že prostě oni tam těch 8% mají a jestli je chce, tak musí platit. A já se obávám, že ta možnost, že by došlo k nějakému organizovanému toku, že je malá, protože na to jich aspoň ve střední a východní Evropě není dost, ale nemůžou se vyloučit žádné momenty v tom, to bylo 14, 15 rok, kdy vystupovali různí islámští aktivisté a začali vykládat v televizi, že šaria je dobrá, že zbít ženu je dobré a kamenovat nevěrný ženy je taky správný a podobně. A ta česká televize jim dala ten prostor. Já se na to pamatuju. Ano. Ano. Nebo ten, jak on se jmenoval, Šahin? Ten Syřan, který potom teda se musel odstěhovat někam pryč, jo, který tady taky hlásal podobná hesla
a byl konflikt v Olomouci, kde skupina palestinských studentů tam v podstatě ohrožovala okolí a vykřikovali, že jednou to bude stejně jejich. Ano, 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 to si pamatuju, bylo to na tom náměstí. Tak, Jirko, mám tady zajímavý dotaz, přečtu ho. Vážení, staronový indický premiér poruší tradice a jeho první cesta povede do Moskvy. Myslím, že by se Evropa a my konečně měli probudit a brát Rusko vážně. A držím pěstí SPD plus pro plus stačilo. Díky vám, Vašek V. No, tady je zapotřebí chápat jednu věc, že to, co se vyvíjí teď v tento moment ve světě, už není otázka Číny nebo Indie nebo Ruska, ale je to otázka sdružení BRICS. Hmm. Protože jestli BRICS skutečně pracuje na vytvoření vlastní měny, na vytvoření vlastní banky, tak teď v tento moment členské státy BRICSu tvoří více jak třetinu obyvatel planety, ale nezapomínejme, že dalších asi 26 států se tam chce přihlásit. A v ten moment samozřejmě padne dolarová dominance světa a prostě Amerika jako hegemon skončí, protože prostě zbankrotuje. Jo? A takže a pak je otázka, co bude dělat pro to, aby nezbankrotovala, protože bude potřeba otevřít ty účty, bude potřebovat prostě natisknout víc peněz a bude potřeba globální válku. Tak, ano. To je můj názor, já se vlastně, to taky bojím. Který vychází prostě z toho, co o tom vím. Tady právě... A pak, když se bude bojovat všude jinde, než v Americe, tak samozřejmě je to pro Ameriku přijatelný riziko, protože se bude bojovat tady v Čechách, jadernýma zbraněma nebo čímkoliv, no tak je to na druhém konci planety, tak proč by se měli nějakým způsobem jako starat? Oni to vždycky tak naplánují, tak aby ta válka žádná, naposledy tam válčili 1864. 864, ano. A od té doby tam neznali žádnou válku. Já se toho taky bojím. Ale tady k té Indii. Indie totiž, o Indii se přetahovali za prvé BRICS a za druhý šíleným způsobem Američani, protože oni se totiž... Nezapomínej na Čechy, prosím tě. Teď pan ministr Lipavský byl vysvětlovat jejich premiérovi, že se nemá bavit s Rusama. No jistě, no tak ano, na pana Lipavského určitě všichni dají. Já jsem viděl video, jak se mu smáli. Jo, tam on někdy něco vyprávěl a oni se smáli. Tak jestli se usmívali jako z úcty, nebo posměšně, to se nedokázalo. Byly nějaké vtipné historky tam. Asi. Totiž tady se jednalo o to, že Indie původně chtěla nakoupit F-35, a když zjistili, co to je za šrot, no, tak se obrátili a jednají buď s Číňany na to jejich nový letadlo, já to označení JPG, nebo já jak to asi to nepamatuju, a začali jednat i s Rusy o ty SU-57, myslím. A to je přesný odklon od toho Indie a od navázání se na dolar a převexlováma. Ona je členem, zakládajícím členem BRICSu, ale je to i politický odklon od Ameriky, nezdá se ti? No prosím tě, tam je nejdůležitější, že se přihlásil do BRICSu Saudská Arábie, která vlastní, podle Michaela Moora, vlastní 7% amerických aktiv. Tak jako tam, tam je to docela zajímavý a nevím, co je na tom pravdy, ale údajně F-35 obsahují taky čínské čipy. To nevím, ale je to, co jsem se dočetl, tak je to... Ale říkám, nevím, co je na tom pravdy. Jo. Nejvíc padající letadlo. Jo, já jsem, to jsem tady říkal. Call me start, call me přistání. No, jak přestalo fungovat to letadlo a ten pilot se katapultoval v Americe a to letadlo letělo asi 150 km ještě dál. Pak někde spadlo, nebo respektive ono nespadlo, ono přistálo samo, nerozbilo se. No a Pentagon se ptal lidí, obyvatel, jestli náhodou neviděli někde letadlo. A nějaký farmář řekl, jo, mám ho na poli. To jsem čet, to bylo ten, kdy to Washington Post to psali. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer do studia Svobodného rádia. Omezování provozu osobních automobilů v Praze už začíná nesmyslným zavedením provozu tramvají na Václavském náměstí.
Místo toho by mělo být posílení bezplatných parkovišť na kraji Prahy, kde by mohl člověk zaparkovat, třeba návštěvník Prahy zaparkovat, plus zvýhodněné jízdně v MHD. Pro návštěvníky, kteří do centra nepojedou, Tomáš Vysočiny. Je to pravda, protože já jsem dneska byl v besedu Prahy. Musel jsem tam jet, protože to bylo návštěva lékaře a tak dále. Ale můžu ti říct, Sirko, že to bylo něco příšerného. Přesně rozkopané tam byly ty trasy, bordel, no něco příšerného. Takže kdyby to bylo možné, tak by člověk zajel opravdu na nějaký to parkoviště, aby se tím MHD třeba metrem tam dostal. Jenomže oni ty parkoviště třeba na Zličíně zprovoznili takovým způsobem, nebo třeba v Paládiu, kde to stojí tak šílený peníze. Protože když jsem byl u toho soudu, tak jsme parkovali v Paládiu. Byli jsme tam celkem 7 hodin a zaplatili jsme asi 1200. Jo. Nebo 6,5 hodiny a 1200 jsme zaplatili, jo. Na Zličíně, když tam platíš, tak tam platíš o něco míň, ale taky platíš. Takže tohle to přece by mělo být normální, aby se vyhnuli ty cesty do Prahy, kdyby umožnili tohleto park and go. Hele, tak to byl už jako dlouhodobě bod našeho programu pro Prahu a pro Středočeský kraj, vytvořit prostě síť záchytných parkovišť, velkokapacitních záchytných parkovišť, ano. Na které bude navazovat spolehlivá městská hromadná doprava. A co se týče toho rozrytýho Václaváku, tak já jsem to možná neřekl, ale já jsem od roku 81 jsem pracoval v Blaníku, v Paláci Blaník, měl jsem krásný výhled na Václavák, no a tam tenkrát tramvaje jezdily. Pak přestali jezdit, že jo, zazelenalo se to, že to musí být krásná klidová zóna, všechno. A teďko najednou, hele, já si stejně myslím, že to dělají kvůli tomu, že se tam demonstruje. Aby to rozdrili, aby to prostě zamezili těm demonstracím, tak tam budou jezdit tramvaje teďko a bude pokoj. Vidíš? A já jsem zvědavej, jestli je zavedou taky na Staroměstský náměstí. Tak to mě člověče nenapadlo. To je pravda, pokud tam bude tramvajový kolej od zhora od Můstku dolů, to znamená... No a teď to bude rozrytý do parlamentních voleb, to ano. Znamená, že už se tam nic nebude. Teď nebude. A já se vůbec nedívil bych se, kdyby něco podobného udělali si se Staromákem. No to vidíš, to jsou věci. No. Ale tak říkám, to je můj názor takový, protože teď tam byly demonstrace naše, byl tam Vrábel, byly tam ještě další nějaký... jo, prostě... Jak to odůvodňujou ty tramvaje zase na Václavák? Jak to ten hřipot... Že prej by tím jezdilo asi 30 tisíc lidí denně. Jo, což jako dost dobře nechápu, protože tam jezdí metro pod tím. No, právě, jo. Ano. Tam můžeš vystoupit dokonce na dvou stanicích, nahoře, kousek od Kobyly a dole na Můstku. Máš výstup buď to na Můstek, anebo na Jindřišskou. Ano, přesně tak. Ne, prostě to, já si myslím, že to souvisí prostě s těma demonstracema, s volbama, prostě ze všem. Jo. Prostě potřebujou kšefty, potřebujou prostě do něčeho utopit peníze. No, tak. Teďko byl zajímavý moment tady k tomu, jestli víš, tak byl to právě hřib, který tady odsaď vyštval čínské turisty. Ano, byl to hřib. A předminulý týden slavnostně přistál po 4,5 letech první přímý letadlo Praha-Peking. Jo? Takže ano. Zase se to obnovilo, budou tři lety týdně, tak snad aspoň ti lidi, kteří v Praze podnikají, hospody, restaurace, průvodci, prodejci suvenýrů a prostě všechny tyhle branže, tak aspoň prostě se jim bude dýchat trošku líp, protože ti Číňani mají Prahu opravdu rádi. A mají peníze hlavně. Ano. Ano, oni mají peníze. Oni tady... Nejezdí sem s baťuškama, což ano, se s ním ano, hodil. Ano, oni sem, já jsem si teď rád čet, když to ten hřib zavinil, že Číňani byli jedním z největších finančních přínosů pro Prahu. Ano, 100 milionů ročně. Ano. Tak aspoň vidíš, co je to za piráty, no. Vidím, no. No, hrozný. No, to je to samé,
Jak oni udělali tady, když jedeš od dálnice z CD6, z Karlovarské, a přijedeš na výpich, tak tam se to každý den v každou hodinu zcukne, protože oni tam místo dvou průběžných pruhů udělali ty, že se to stahuje do jednoho pruhu. No to udělali za Nuselským mostem, že stáhli tři pruhy do dvou. No tak tohle to je proto, aby ty znepříjemnili lidem život. Ale řidičům. Ale že tam ty auta stojí a že tam zbytečně bručej motory, to jim nevadí. Ale já jsem kdysi říkal, oni snad mají dohodu s prodejcema pohonných hmot, protože když si uvědomí, že tady prostě, já nevím, 100 000 aut stojí někde v zácpě prostě no. S běžícím motorem. No. Jo. Tak to je spotřeba prostě jako hrom, to je spotřeba několik cisteren každý den. No, asi jo. A jako byl to hřib, který prohlásil, že chce z Prahy mít krásnou zelenou roklinku a žádnej Gorhem plný aut. To je jeho citát. Tak další dotaz. Zdravím vás, pánové. Přijímají vojska USA a NATO pohotovost na všech svých základnách USA a NATO kvůli diverzním útokům údajně. Není to jenom záminka, aby se mohla vojska připravit na bojovou akci? Děkuji za odpověď, přeji hodně sil ve vaší činnosti pro naši vlast, píše Miroslav Skalák z Vysočiny. Tak musím se přiznat, že k tomu nemám samozřejmě informace, nejsem členem amerického generálního štábu. Ale moje zkušenost mě učí, buďme připraveni úplně na všechno. No právě. Nebo jak říká klasik, doufej nejlepší a připravuj se na nejhorší. My jsme se tady bavili o tom, že se jako šílený nakupují zahraniční korporace majetky na Ukrajině. Jo, to znamená, protože počítají s tím, že kdyby to Kyjev vzdal, takže už by jim to Rusové neprodali, tak teďka to rychle chtějí získat, to je jedna věc. A německý kancléř a politici nabádají lidi v Německu, aby si udělali minimálně na týden až 14 dní zásoby potravin a vody. To mě pobavilo, protože jak víš, tak my už druhý období vlastně se snažíme prosadit se svýma 20 hlasy proti 180 znovu zavedení civilní ochrany. Jak braný výchovy na školách, tak prostě civilní ochrany jako systém, aby prostě lidi věděli, co mají dělat, když nastane nějaká kritická situace. Jo. A popravdě řečeno, ukaž mi člověka, který zná rozdíl mezi leteckým poplachem a chemickým poplachem. Já, abych se ti přiznal. A ví, co má dělat. Tak já bych věděl, protože já jsem tím prošel samozřejmě tím školením, ale... Dobře, půjdeme k jednodušším věcem. Kolik lidí ovládá první pomoc? Hrozně málo. Jo. Ano. Kolik lidí ví, co má dělat, když mu nepůjde prout, má nevím, týden? Tak. Jo? Kolik lidí jako ví, jak si upíct chleba, nebo prostě když nebude možný si dojít do krámu. Jo? Teď konec konců už i kolega Cílek o tom začíná mluvit a to mě docela překvapuje. Jo? Takže já tak říkám, no, doufejme v nejlepší, ale buďme připraveni na nejhorší. Mně se to v té válce, když jsem byl, vyplatilo. Moc se mi to vyplatilo. Já jsem tady měl několikrát, zase ho asi pozvu pana Aleše Přichystala, který píše o těch preperech, jo? No. Jak přežít a to, takže on o tom hovořil. A nehovořil jenom o válce a takově, ale mluvil i o blackoutech. A můžu ti říct, že u nás dneska od rána od časných raných hodin nešla elektrika a do odpoledne. Ale jak to je nepříjemné, už jenom proto, že já nemohl vyjet z garáže. Jo? Musel jsem to přepnout na ruční ovládání z elektrického. Jo? Já jsem mačkal ten, a já jsem si to neuvědomil. Seděl jsem v tom autě. Říkám, Ježíši, teď ono to nejde. No, teď nejde prout. No. Já si nedovedu představit, teď jsem vařil ráno snídaní, takže jsem, naštěstí máme na tohleto koupenou konvičku na plyn, ten jde, takže jsem uvařil ten čaj a kafe, jsem uvařil na té konvičce,
Ale můžu ti říct, kdyby ten plyn, ta elektrika nešla týden, tak by se začalo rabovat. No, uvědom si jednu věc. Když nepůjde elektrika, nejenom, že si nerozsvítíš a nebude ti fungovat čerpadlo nebo něco takového, ale ani si nenakoupíš. Ano, ani si nenakoupíš. Protože nepůjdou kasy. Přesně, tak ani ty v dveře se neotevřou. Jo, nebude žádný spojení. A samozřejmě musí počítat s tím, že třeba ti taky nepůjde topení, když bude zima. Tak to všechno zažil. Tohle to my máme ošetřený, protože se mě byla prozíravá. Takže my tady máme topení plynové, ale máme tady i krb, který má výměník tak, že když vypnou proud, to je správně, tak nám to jde z toho výměníku tím samospádem, jak jo, do celého baráku, ano, to topení. Já když jsem rekonstruoval ten baráček, ve kterém bydlíme teďko, tak přesně to byla moje úvaha. Ke všemu musí být prostě to řešení B nebo C. Přesně tak. Jo, ke všemu. Dobře, nepůjde elektrika, na čem si uvařím? Na plynu, bezva. Nebude plyn, no tak třeba půjde elektrika. No když nepůjde ani plyn, ani elektrika, no tak pořád je tady trojnožka a kotlík, jo. Přesně tak. A zásoba dříví na zahradě. No a člověk jako s tím musí počítat, ano, jo. Ano. Dobře, nedostanu se nikam, bude nějaký spojení, nebude spojení, jakým způsobem se dokomunikuju prostě s lidma okolo, jo. A samozřejmě musíš si uvědomit jednu věc, že je tady 1,25 milionu cizinců, o kterých víme. O kterých víme, kolik jich tady, o kterých nevíme. Ale v momentě, kdy dojde k nějakému rozsáhlému blackoutu a ty montovny, ve kterých pracují, prostě to zavřou, tak kam oni půjdou, co budou dělat? No půjdou si pro žrádlo k nám. No. Přesně tak. Nejenom pro žrádlo, ano. Jinak pro pana Miroslava, já jsem to taky nikdy nezaregistroval, že by tam bylo pohotovost, ale zaregistroval jsem jinou věc, a to, že uvedli Rusové, protože to bylo na komuniké, co jsem se dočetl, Rusové uvedli do pohotovosti svá jaderná vojska. Jo, to jsem se dočetl. A navíc vyhlásili, myslím, že 23. června, vyhlásil Vladimír Putin v důsledku toho, že tam lítali nad Černým mořem ty dlouholítající drony s řídící palbu na ruské cíle, vyhlásil bezletovou zónu s tím, že budou bez možnosti sestřelovat každé letadlo, každé, které tam poletí. Náš mainstream o tom vůbec neinformoval. Tohle to napsali zase ve Spojených státech, jo, to napsali v novinách. A uvedla to agentura Reuters. A tady ani slovo. Když tohle to vidíš v širších souvislostech, tak si říkáš, že to, co předváděla paní Jourová v Europarlamentu, že nebyl nějaký její úlet, ale že byla součástí širšího systému. Ano. Manipulace s fakty, cenzury, fabulace, jo, prostě. Je to tak. Ten nejhorší novinářský hnůj, když to řeknu. A co se týče toho, jak jsme se tady o tom bavili, té obavy z toho globálního konfliktu, tak vždycky se řešily finance válkou. Ano. V historii lidstva vždycky. To je jeden ze způsobů, jak vyřešit dluhy. Ano. Podívejme se na Francii. Jeden zaplatit a druhý zabít věřitele. No, ano. Na Francii za Sarkozyho, která byla iniciátorem útoku na Libii, protože po 10 letech úvěrování za ropu, kterou mu Kadáfi dával, se mělo začít platit, a ne dolarem, ale eurem. No a kdo byl první, kdo tam poslal miráže? Sarkozy. A samozřejmě padá Kadáfi padl a dluhy se nezaplatili. Takže státní banka se vydrancovala. Ano. Zlaté rezervy skončily Bůh ví kde, přesně tak. No. Ono je to vůbec zajímavé, když si uvědomíš, kolik jaderných elektráren má Francie bez toho, že by měla jedno jediný zrnko uranu na svém zemi. 21. Já jsem se 21 jaderných elektráren. Má nejvíc jaderných elektráren v Evropě. A jeden ze států, kde je nejvíc na světě, jo, jedním ze států, který mají nejvíc jaderných elektráren na světě. No a my jsme tam přece museli naše jednotky hlídat právě v té
v té Mali, je uranové doly, aby tam šel zadarmo v podstatě za pakatel. Protože on ten kolonialismus vůbec neskončil, jenom se přeorientoval. Jo? Takže ano, přesně tak. Ten tam furt byl. Tak jdeme na další dotaz. Dobře, že pánové, děkuji moc za pořad. Mám dotaz ohledně osudu frakce ID v Evropském parlamentu. Teď jsem četla, že vedle Salviniho ligy chce do evropských patriotů stoupit i Marine Le Pen, má 33, cirka 33 členů, má jich 30. Já jsem taky četl jednou někde 35, má jich 30. Co bude s ID, kdy SPD, já doufala, že posílí, a teď to vypadá, že naopak. Co tomu říká Jiří Kobza? Nikde se nemohu dočíst od členů SPD, to je podobně jako Marin, pokud to vím dobře, ve vedení strany ID. Díky za odpověď, ptá se Marie. Já jsem někde četl, Jirko, že SPD půjde do nějaké frakce, jejíž návze si nepamatuju, vůbec neznáme nějaká nová frakce, jo, ale z toho já jsem vyrozuměl, že zatím v tom ID je teda Marine Le Pen, ale ta uvažuje taky o tom. Tak já myslím, že ID jako frakce prostě splněla svou historickou úlohu. Ano, ano, a končí. A teď prostě se ty členské skupiny, které v tom jsou, prostě přesunou do těch dvou nových frakcí. No, ono a ID jako taková prostě přestane fungovat, protože už nesplňuje tu úlohu, kterou by měla. No, přesně tak. A já se obávám, že my s jedním poslancem přijdeme o to, to členství v tom předsednictví těch nových frakcí. Ale tam vzniká nějaká nová, já si to nepamatuju, já jsem to četl jenom jednou, musím se na to zeptat, zavolat Ivanovi, zeptat se ho, protože ona, zatím tam je Marine Le Pen, zatím tam je ještě. Ale, Jirko, co říkáš na to, že ona si namlouvá Giorgio Meloni, která má 34 poslanců, europoslanců. Prosím tě, tam samozřejmě mezi dámama se to docela mele. No. To jsou ty tři dámy. Jo. Le Pen, Meloni a van der Leyen. Ano. Jo? A zřejmě se holky nějak nemůžou dohodnout. Jo, protože původně jsem měl signály o tom, že byla dohoda, že podpoří van der Leyenovou na další mandát. No a pak se nějak nedohodli právě s Italama a najednou prostě vystupují Italové a Maďaři proti jejímu znovu zvolení. A to už je dost. To už je dost hlasu. Protože Meloni říkala, že se kamarádi, že se přátelí s von der Leyen. No. Tam se něco muselo stát mezi holkama, přesně tak. No každopádně to tam bude ještě veselé. Nic tomu nevím. Ale, Jirko, měli bychom se to dozvědět zítra, protože pokud se pamatuju, jestli dobře, jestli se nepletu, tak do 4. července by podle usnesení Evropské komise měly po evropských volbách jednotlivé strany ohlásit vznik nových, zánik starých, zkrátka frakce. Ano, já si nejsem jistý, jestli to je do zítřka nebo do příštího týdne. Ale já jsem četl do 4. července. A taky jsem se dočetl, že právě frakce ID a Marine Le Pen čeká na francouzské volby, na druhé kolo, takže požádala Evropskou komisi ID o prodloužení termínu do 8. července. No tam je právě zajímavá, já jsem četl takovou úvahu, že vlastně ať ty volby dopadnou jakkoliv, tak každopádně Rassemble National bude dominantní, ale je otázkou, jestli bude schopná sestavit vládu. Ano. Jo? Protože pak je samozřejmě zapotřebí počítat i s tím takzvaným deep statem, že jo, který bude jako se velmi usilovně snažit, aby ji paralyzoval. A udělali tam přesně to ve Francii, co se stalo tady u nás v roce 21. Udělali to jiným způsobem. Ve Francii je v těchto volbách 300 volebních obvodů,
Oni jsou to velký volební obvody. A do všech 300 volebních obvodů, kromě, já nevím, asi 18 nebo 20, kteří dostali víc jak 50% a jsou tam v prvním kole v tom parlamentu, ten jejich parlament má 527 členů, tak ve všech ostatních 300 těch volebních okrsků se kandidáti na třetích místech, kteří byli, se tam dostali z té Macronovy levice a podobných levicových stran, tak se vzdali toho volebního mandátu, aby netříštili síly. Takže se může stoprocentně opakovat historie prezidentských voleb posledních, kdy měla Marine Le Pen našlápnuto na vítězství ve volbách, ale všichni ostatní volili proti ní. Proti Le Pen, ano. Takže teďka je docela možné, že se bude ta historie opakovat, jinak už je jmenovaný, že by tam byl Burdel jako premiérem. No tak Francie je prezidentský stát, systém, takže ten premiér je skoro neznámý. Já vůbec, abych si ti přiznal, současného premiéra neznám. No, takže tam to bude. No a pak se bude soustředovat právě Marine Le Pen na ty prezidentské volby. Bude to tam velmi zajímavý a co říkáš na to, že v minulých prezidentských volbách před těmi, jinak zpět, Emmanuel Macron prohlásil, že ať dopadnou volby, jak dopadnou volby, on bude vládnout jako prezident roku 27. Takže to nahrává tomu, co si říká, že bude vládnout autoritářsky, ano, bez mandátu. To je teda síla. Já si myslím, že podezírám ho takhle, bych řekl přesněji, podezírám ho, že to byl primární záměr, když rozpustil parlament. No proto já jsem si taky říkal, do prčic, teď mají být volby a jak on může vládnout? On může vládnout bez mandátu, stejně jako vládne bez mandátu Volodymyr Zelenský. No, přesně tak. No a teď při tom všem, o čem jsme se bavili, že jo, tak mít ve Francii samovládce není dobrá perspektiva. Který normálně prohlásil, že uvažuje o vyslání francouzských vojáků do Oděsy. Tak zlí jazykové tvrdí, že už tam jsou. Ano, zlí jazykové tvrdí, že už tam jsou a že už byli zničený. Že to byla, ale nebyla pravidelná armáda, byla to jednotka francouzské legie. I když francouzské legie jsou zařazení do pravidelné armády. Ale je to tam. No. Ale líp už bylo. Líp už bylo, ale ještě, Jirko, já jsem se koukal na to, ukrajinská ústava vůbec nezná pojem výjimečný nebo válečný stav. Tam pouze se píše, co se týče prezidenta, o předčasných volbách. Tak je tam legitimní nebo není legitimní? Tak podle Druláka měl dneska článek na Parlamentních listech, tak je to protiústavní. A nikomu to nevadí. Znači. No právě. Mass media. No, já právě jsem koukal tam v té ústavě, tam jsou jenom předčasné volby a jsou tam vypisované příčiny, jo, úmrtí a takové voloviny, ale vůbec tam není ani slovo. Třeba u nás máme v ústavě, že se volby odkládají při válečném stavu. Jo, takže se nevolí a ztrácí parlament svoji roli taky. To znamená, že vládne, že se vládne autoritářská armáda. Takže tam on, nevím, jak toto, s kým se teda bude jako oficiálně jednat, když by se mělo jednat třeba o to tolik požadované příměří. Jak to může podepsat někdo, kdo není kompetentní? To je dobrá otázka. A možná, že je to taky jedna z karet ve hře, aby když podepíše příměří, aby vystoupil jiné a řekl, hele, to neplatí. No jdeme střílet. No ale si vem Minsk 1, Minsk 2. No. Kdo to porušil? No, nebo Istanbul, že? A nebo Istanbul. Kdo to porušil? Pokud já se mám dobré informace, tak to byli Ukrajinci. Ano. No, takže proč? Jirko, řekni mi na závěr, proč my, takovej mrňavej stát,
Česká republika je menší než New York, co se týče počtu obyvatel. A to už nebo Teherán. A nebo Teherán, ano. A to už nemluvím o Mexico City, že jo? Ten je dvakrát tak lidnatej. Ale proč my nedokážeme jednou jedinkrát normálně se bavit se všemi státy světa, obchodovat s nimi a obchodovat s nimi tak, aby to mělo z toho prospěch obyvatelstvo. Vlastně, už tady měli jen. Nezapomínej, že mluvíš s pracovníkem bývalého zahraničního obchodu. Jo. My jsme to takhle měli. My jsme se bavili úplně se všema, kromě snad Izraele v té době a Ameriky, ale i s těma jsme obchodovali a vždycky to bylo na bázi win-win, ano. Znamená koba plné spokojenosti. My jsme jim něco dodali, oni nám to zaplatili, obě strany spokojený. Jo. A teď si uvědom, že my máme problémy se dohodnout mezi sebou jako konzervativci. Vždycky proti nám vystartujou lidi partaje, který mají do 0,5%, do 0,75%, případně se ještě spojí, tak budou mít 1%, ale v podstatě jsou beznadějný a chodí prostě do každých voleb, já to vidím už od toho roku 12, co se o to zajímám. A prostě pořád ukusujou ty hlasy, kdežto ty progresivisti, ať už se jakkoliv řežou mezi sebou, tak když jdou k volbám, tak volí naprosto disciplinovaně a naprosto jednoznačně. A prostě vždycky nás takhle převálcujou, protože já nevím, jak je to možný, ale prostě narážíme na obrovský ega předsedů těch pěti partají, či menší pěti partaj, tím ambicioznější předseda. A už jsem mi navrhoval, aby udělali partaj, která by se jmenovala partaj předsedů a všichni budou předsedové, budou se oslovat pane předsedo a možná budou spokojení. Ale prostě tam je problém tady té zaslepenosti, že prostě oni nechápou, co dělají. Jo, já jsem vedl diskuze právě s lidma, kteří chtěli volit ty malé strany už v minulých volbách a předminulých volbách. A říkal jsem jim, podívejte se, jako když budete volit partaj, o který víte, že nedosáhne na 5%, tak prostě ten váš hlas padne Babišovi, protože ten to vyhraje. Říkal, ne, to určitě ne, protože to je moje právo volit, koho chci. A říkám, jo, právo volit, koho chcete, naprosto máte, ale měl byste taky přemýšlet, co se s tím hlasem stane. No padne z té partaji, který ho dám. No nepadne, protože ona se tam nedostane a tudíž ty hlasy padnou. Takže když chcete volit tady tuhle stranu nebo tuhle straničku, tohle hnutíčko, tak to tomu Babišovi hoďte rovnou, to je úplně ten samý efekt. Přesně tak. Jo? A oni tohle nebyli schopni pochopit, že prostě ten zákon volební je schválně nastavený tak složitý, aby obyčejný člověk se v něm nevyznal. A ještě navíc se jinak volí do parlamentu, jinak do senátu, jinak do krajů a jinak komunál. Já bych řekl, že komunální volby jsou nejspravedlivější, protože tam můžeš volit napříč stranami osobnosti. Jo, já je považuji od samého začátku vzniku tohoto zákona za nejdemokratičtější a nejprůzračnější volební systém. Já jsem taky nikdy, a to můžu přiznat s plnou odpovědností, a chodil jsem volit pečlivě, nikdy jsem nevolil jednu stranu. Vždycky jsem si vybíral kor v tom komunále, kde jsem ty lidi znal, ty, o kterých jsem věděl, že nezraděj a že budou pracovat pro blaho obce. Takhle by to mělo, Jirko, bejt, já si myslím, ve všech volbách. Bohužel. No, mělo. Ale já ti přeju, protože se nám to chýlí ke konci, abyste uspěli, protože v těch krajských volbách, protože se říká už hrozně moc dlouho, že krajské volby jsou před obrazem sněmovních voleb. A já bych si ze všeho nejmíň přál, aby mělo SPD problémy překonávat 5% hranici. Tak ať se vám kampaň daří, ať oslovíte hodně lidí, voličům přeju, aby nebyli malověrní a věřili, protože volič SPD je nejmíň malověrný, nejvíc malověrný. A nenechali vyhrát ty zločince, kteří nás chtějí zničit. Jirko? Vladimíre,
týmy psychologů a sociologů připravují mantry, které mají zpochybnit tohle hlasování. Například, už jste tam dvě období, pořád jste ještě nic nedokázali, pořád jenom žvaníte, jste nic neudělali. Tak já říkám, dobře, ale nás je 20 proti 180, pracujeme s tím, co máme a upozorňujeme aspoň na ty lumpárny, které se tady dějou. Ne, já už vás volit nebudu, protože vy jste nic nedokázali. Ano, to ale, je mantra. Ale nejvíc mi nedávají lidi, kteří nás nevolili. Jo? A jako místo, aby řekli dobře, tak SPD tady ukázalo nějakou svoji stálost programovou a stálost je prostě názorovou a jasnou orientaci, tak prostě potřebujeme jim dát víc síly, aby mohli něco dokázat. Ale vzpomeň si na to moje prohlášení, kolik to je, 4 roky zpátky už, na setkání přátel Svobodného rádia, když jsem říkal, ano, já půjdu z kůží na trh, půjdu, protože tomu věřím, ale bez vás to nedám. Ano, je to tak. To znamená, jako i ti, kteří nám nadávají, tak zase by si měli uvědomit jednu věc, že prostě bez nich my to nedáme. A my se můžeme snažit sebe víc a prostě když je nás jenom 20 proti 180, tak prostě to je 20 proti 180. Tam ta matematika je naprosto jasná. A utopit svoje hlasy tak, aby prostě přišli někomu jinému, komu by je v životě nedali, no tak to je strašně, strašně jednoduchý, strašně pohodlný. Já chápu, že to je složitý, chápu, že lidi mají spoustu starostí vůbec, aby přežili spoustu starostí, aby utáhli rodinu, práci, zaměstnání, občas nějaký kroužek pro děti. To všechno chápu, ale musí prostě přemýšlet, že jednou za ty 4 roky tenhle režim se začne rosit a začne horečně vymýšlet, jak jim to zpochybnit. Jo? Takový ty mantry, můj hlas nic neznamená, proč bych tam chodil. Jo. To je schválně dělaný. Jirko, musíme končit, přetahujeme. Promiň, nebudu. už. Takže děkuji za prostor. Hodně ti přeju, myslím, že i za naše posluchače, úspěch v těch volbách a já si myslím, že ještě do těch krajských voleb se uslyšíme určitě. Já doufám. Já taky. Takže zatím díky moc, dobrou noc. Dobrou noc všem i tobě. Děkuji, Vladimíre, děkuji. Držte se.